mě zlato ze švestek. Ale to nerozšiřujte. To ještě nikomu nenapadlo dělat zlato ze švestek. Vysvětli magistru Kellymu. Jamalalika? Jamalalika? Jamalalika i paprťála, cháno a cháno a cháno i cháno, čálala, čálala a paprťála. Ta smrtel má znal líka zamást, piskurty, jadra, piskurty, patlama, patlama, patlama a bruch. Tak vidíte. My mu nerozumíme, ale my mu věříme. Co máme dělat, když nemáme tlumočníka? My ho stejně jednou vyhodíme. Patlama, patlama, paprťála, paprťála.